Ne, já to tady je teplo. Tady je, tamhle je vaťák. Chceš? Tak si ho vem. Je volný. Přes sebe. To jsou taky Je to jedno. Ale jdi si do Ty čau. řekneš na zimu, já ne? Co je Bolí tě huba? Pro mě huba kýže. A břicho? Břicho ne zatím. Ne, Ne, břicho už mě nebojí, mě huba. První mě huba. Jak to svině? Pořádně? A už nehraju, ty vole. To ne, ty vole. Ty vole, já bych chtěl tady prdele země, ty vole. Proč mi to nejde? To máš ty, jak to mám udělat? Uvolnit se úplně. Máš vole tvářem, uděláš. A musí uvolnit. A uděláš vole ještě. Ty jsi školomíš na to? Takhle, ne? Uvolni to. Já to nevím. Ty jsi to učit. Já nevím jakou. Jsi opila? To už není. Krás. Teď z ní vypadne. Oh my god, mě úplně urvala tvář. Tam ještě není. Bimbo. Poslouchej. Bimbo, já se taky tu nevyslom, ty vole. Bimbo je slon. Ty zpívej, už to máš slova. Je to Rainbow. Já to nemám, ale. Já jsem ukradl ty věci. To je jenom jedna. Dobrý, tak jedna. Pověstí. To tak. A to je všechno. Já pláču. Ty seš ty máme rozdíl, dobře. Ty není můj. Pochu, já ti to řeknu. Hele. Vím, vole. Tome, bolí tě huba jako mě? Bolí mě huba, jak si mě. Ne, proč já musím být na to sečkat? Já to nemůžu. Vozej si vláně hovno. Pojď. Ty jsi tak třeba. Posadíš se třeba, třeba. Já mám sedu. On teďka ani hovno, jo? Ani hovno. Ani to hovno nebude, ty vole. Kurde. Ty, ticho, nesvar. Jo, ty. A ticho. Máš tam divadla, veď ty. Bimbo. Ty to dělala, to je bavnická, vole.